Buddhistickým mnichem jsem se stal v Barmě. Žil jsem tam celých 5 let. Potom můj učitel mě poslal do tamní školy. Tam mě navštěvovali mnozí Barmánci, ale také mnozí turisté. Jednou tam přišla celá skupina mladých amerických psychologů. Byli to příjemní, zvídaví lidé. Měli jsme dobrý rozhovor celé odpoledne. A hlavně jsme mluvili o meditaci a o psychologii, ale dotkli jsme se i jiných témat. Myslím, jedno z těch nejzajímavějších tam bylo právě rozhovor o dobru a o zlu. Zeptal jsem se jich takovou nevinnou otázku, proč je dobro dobré, proč je zlo zlé. V Barmě to totiž ví prakticky každé malé dítě. Tam to ví každý. Ale američtí experti lidské mysli měli vlastně potíž dát na to nějakou úhrnou odpověď. Pokrčená ramena, vrásky na čele, citace z nějakých filozofií, trošku také z textů nějakých, ale poměrně rychle vyvstalo, že vlastně sami ze sebe to nějak nevědí. Proč je dobro dobré? Proč je zlo zlé? Nemyslete, i mně to vlastně trvalo dlouho a bylo mi už dávno přes 30 let, než jsem si konečně uvědomil, než mi konečně došlo, že ten, kdo dělá dobro, v něm vzrůstá vnitřní pocit volnosti, vnitřního míru, pocit štěstí, pocit vnitřní platnosti a plnosti. Kdežto ten, kdo dělá špatné věci opakovaně, jeho život se změní v peklo. Bude žít život plný napětí, plný nepohodlí, vnitřní prázdnoty. Někdy si myslíme, že žijeme náš život naším tělem. Není to tak docela pravda. Náš život žijeme především naší myslí. Všechno se odehrává v naší mysli. A kvalita naší mysli vlastně určuje kvalitu našeho života. Takže kdo je chytrý, nezaneřádí si vlastní mysl nějakými nesprávnými činy, slovy nebo postoji. Naše mysl je někdy tak jako malý pokojík, ve kterém žijeme na celý náš život. Je v našem zájmu, aby ten pokojík byl uklizený, aby okno bylo čisté, aby se tam neválely odpadky na zemi, střepy nebo rezaté hřebíky, aby jsme se sami v sobě cítili dobře.